Takže čau lidi, máme tady pár 2 Minecraft série. Tady jsme minule skončili a dneska si dodělat ten armor. Tak jdeme na to a snad najdeme nějakou caveku. A zkusím zase nezemřít. O, bachavička, to je hodně velký špatný. Doběžíme. Já si nemožná mít hru na hlas. Jenom já se musím někde obydlet. Vesnice. Vesnice. Lidi. Vesnice. Tam vesnici jsem teďka hledal. A jakoby kejvka. Yes, kejvka pořádně. Konečně už nějaká kejvka. Já si získám do baráčku a dám si jít na Lazaru. Čekejte. Audio. Globální asi takhle. Takhle. Potičky. Tady rozbijeme. Aspoň těch tak chlebu by to chtělo a pak by bylo se v pohodě. Má tady krafťák, borec? Nemáte krafťák. Mám zaplý shadery, jo? Mám zaplý shadery. Jestli zabiju golemíka rychle. Lidi, jak minule. Jak mě zabil Iron Golem. Teďka chci fakt co rychle najít caveku. Jak jsem říkal minule. Teď se bude čistě bez stříhání, takže všechno uvidíte mimo, jak to hraju. Starám ještě trochu mít nahlas, protože to je fakt nahlas teďka. Takhle je to perfektní. A tak lidi. Třeba fakt není to cave, že bez F. Jako to je fakt blbý bez cavky. Jsem už nikdy natěžit nic. Tam je ty práko. Já našel jsem lidi, našel jsem caveku. Lidi. Asi jsem našel právnou kivku. Sice úplně nic vidím. Aha, jdem dolů. Železo nějaký. Trochu železo. Co to kurňa, lidi? To je prostě žádný mobil. Počkej, není to na normálně. Už se spomnou. Co to je? A to je ten. Co to je? Raw silver. Ještě jít železo, to je hodně dobrý. Železo potřebuju hodně. Ona, lidi, to je špatný. Manšafty, aha, jsem si vůbec nevšiml. Tak tady trány jsem lidi přísám, jsem to měl absolutně uprdele. Promiň to za ty výrazy. Mám meč.
Já nevím, jestli tam něco vidíte, lidi. Počkejte. Tak teď jsem vyzbranej. Já zpěváku trochu vidím, jako... No trochu, hodně dobře vidím. Co to, kurňa? Au. Hodně dobrý. Najím se. Kdyby to najít nějaký diamant, jo, aspoň něco by to chtělo trochu najít. Če fakt nic nevidím. Tady je nějaký jade asi. Chtěl by to tu. Tady byla z furnisku. Hezky takhle. Slyšíte to? Já hodím se tady do zombíka, co tady je. A dělám se rychle armorík. Ještě takhle to děláme. Tady hodím zbytečné věci. Jo. Takhle. Co jsem to chtěl dělat? Jo, nechat si krumpáč jsem chtěl dělat. Krumpáč vezmu, takhle. Takhle, máme krumpáč. Hodně dobrý zatím. Neroutěžit je ten jade. Teď, taky jsem se psal. To trvá strašně dlouho na vytěžení. Ty krása, a snad to bude dobrý, ty jady jako jestli nebudou. Bylo jich tam 8. Takže když bych udělal tohleto, takhleto, musím to... Neperidot. Co dělá z peridotu? Ukaž železo. 2, je to silnější. Ukaž z toho periodu. Ty ani není. To musí být na... Tak asi není, no. Co dělám krumpáč, stejně se... Obsidian sword. Tak, proč ne? Takže teď to 4 síla. A... Jde period. Tady není period tam.
Tady fakt není. Je tady. A je dokonce i lepší. Je to i lepší sekerka. Je to i lepší sekerka. Tak to si vykraftíme. To je dobrý, to. Samozřejmě mi chybí. Boty a helma. Boty a helma. Dobrý, můžeme jít. Tak teď jsme úplně vybavený lidi. Teďka další periodity. A dole, co tam je to dole, co tam je to. První musíme chvatit tady toho. Kde to bylo? Tady. To bude safír. Safír, uhádl jsem to. Diamanty! Vlastně, diamanty jsou tady úplně prčit, úplně k ničemu, jakoby. Když tam ty periodity a takhle. Hodně diamantů. Hodně diamantů, 2 no. Upeč se. Pojďte ke mně zombíci. Hotovo. Kamže jsem to propadl? Lidi. Ne. Lidi, jak můžu žít? Pavouku. Já mám strašně moc oraček. Ne, to je zlato, já myslím, že to je nějaký třeba urán. Tak teď jsem byl jakoby vyděsený. Au. Nevidím, se rozsvítíme. Je zase další zelený orečko. Další periodit. Pravadí, ty periodity jsou dobrý. Neříkej to, že to nic se nevede. Tady to někam vede. Je další safír, Tady zabil Spidera. Chce aspoň
full periodic armor. Ne, nebo ten plný safír armor. Diamanty. Plně diamanty furt budou lepší než ty periodity. A tak to bude vypadat nejlíp. Tohle je jade, ne? Co to je? Tohle musí být jade. Raw tungsten. Dia. Ho. Oh, legendary find docela. 10 dia. Uf. Docela dobrý. Ne. Ale... Lidi, zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá dobře na ten tungsten. Četko, zatím mám 15 tenka. Je aspoň dobré, já nevím. Já mám ten krafťák. Tak já se kouknu přes krafťák. Sapphire armor je docela good. A se spousta diamantový. Já si kraftím. Diamantý armor a pak z diamantýho armoru. No, kde je ten tungsten? No. Ne, tak vyšel vyšel k tungstenu. Z tungstenu na diamanty. Nejdu hodně tungstenu a pak jdu na diamanty. Ruby. To je ruby? Tak to není botala. A ruby armor není bot. Já si prostě nazbírám orečka. A pak prostě z toho něco pokraftím. Vezmi želez, kdyby... No něco, kdyby náhodou jsem potřeboval. To není zlato, ne? Deep plate citrine ore. To je zlato, které potřebuju. Tak je zasypu nahoru. Diamanty. Ne, to je kobalt. Myslím, že kobalt není bad, ten plně ani nebudu brát. Myslím, že kobalt je hodně špatný. Je další periodit. Si tak ještě vypeču, když tak tohle. Já to zkusím vzít tudy. Vede to někam. Hodně safíru. Co to bylo? To je jedno asi.
Mohl se kouknout tam. Tam nejdu, to daleko už. A tady ten plně furt bude. No, podívej, prd. Oni se odšťouch sám, já jsem ho neodšťouch. Takže, docela hezká skrinka. Teďka nacházím hodně tady toho fialovýho. To pro ně taky bude dobrý. Cesta ven, jo. Tak tohle si natěžím, jestli tady je toho hodně. Tady to natěžím hezky. Au. Teď to citrinu je tady docela hodně. Vykopu se nahoru. Jsem nahoře. Tak já bych se zabydlel v té vesnici. Nevypadá být jako místo. Já bych si pokraftil z těch věcí, co jsem získal. A pak bych asi ukončil. A kdybyste chtěli třetí část, tak hned bude, nebojte. Dejte like a odběr, jestli se vám tady ten content líbí. Já budu bydlet. Asi tady v tom vážku, to je ok. Je větší. Sebevětší je. Má tady i blast furnejsku svoji druhou. Si zatím nechám tohle vypíkat. Já už mám to. Co to budu vypíkat? Ale já mám ještě 64. Tady hodím tohleto. A semka hodím tohleto a... Tohleto. Tady se hodím krafťáček. Takže pojď do mě. Diamantový chestplate, na 100% diamantový chestplate. Tady jako je. Ty boty by to chtělo lepší. Jaký mám? Já mám železný. Takže asi teď je tanturín, ne? Já to prostě jak potřídím. Hej, kdo jsem vás? Dejte to tohle. Tohle a tanturín. Ty nepadají moc hezky. Teďka to ještě chci nějakou čapku. Čapku dělám modrou. Proč ne? Proč ne modrou čapku? Já jsem úplně barevný teďka lidi. A jsem co vyhazuju. Ty safíry si tak ještě nechám, kdyby něco.
Já jsem náhodníko zemřel. Počkat, to se mi nastane, já jsem dobrý. Tak tady budu mít čestku na orečka. Tady budu mít na bordel. Ještě mám tady ten tungsten vlastně. Co udělám tungstenu? Je to dobrý? Z tungstenu. Můžu dělat tohle. Tak to si nechám tady, kdybych náhodou zemřel. Ukradnu tady nějakým těm postel a to bude můj baráček. Tady mi postel. A olala. Máme postel. Tak lidi, já bych to tady takhle ukončil a mějte se fanfárově. Čau.